Já bych nedělal nějaké prudké pohyby. Tak jo, čau ty Zatáčky, lidi. určitě ne. Jsme tady na nějakém statku, nebo na čem. No, vypadá to. Vypadá to tu hodně zajímavě. Urbex Dave. No, Urbex Milo. Zarek. Je tu nějaký dopravní duší. Jo, no, ty kotouče ještě jsou dobré, ty jo. Jo. Hoši, ty baráky mě tady fascinujou. Hej, ty baráky mě tady fascinujou. Ty baráky dole. Jo, to tam je. Tady je nějaký starý stroj. Pojďme, pojďme. Je to jsou nějaké hračky, ty vole. Brány na pole. To skříň bude. Jen ty saňky. No, to je. Ve skříni ještě staré oblečení. Potkali jsme to. Tu je nějaká, dívej. Kulečník nebo něco? Kulečník. Kdy si dávno takové hry, no. To se pravda, takový malý. Dívej na tu koloběžku. To je dobré. Co ještě nějaké součástky z motoru? Přírodopis. Přírodověra. Třetí ročník. Mě nějaké kolo. Zase nějaký stroj, asi za koně. To je ta stěna dobře zborcená, či? Hej, to není tak podepřené. Co jsi našel? Fermeš. Co to je fermeš? Nevím. To mi něco říká. Lanová fermeš, nevím přesně. To mi něco do strojů. 2,50. 2,50, pičo. A? 1968. 68? 1968. A? Pěkně stará. Vypadá nějaký elektromotor. To je nějaká zemědělská usedlost. Ale ta koloběžka, ta stojí za to. Co to tam je? To ne. Ukaž. Kde, kde je ta kostnice? Vidíte, Kutná hora, na... tady, Sedlec. Že to je tak z kostnice? Tady je Kutná hora, no. Že to někdo sbírá, pičo, hej. Já nevím, jestli, doufám, že to nenahrává to. Nahrávám. Však. Tak zjede. Dívej se, pičo. Vysoké Tatry, Štěpské pleso. Hej, dneska jsou na to, na to jsou specialisté, vole, na, na blešacích. Hlavně potichu, hoží. Tahle je dobrá, to je... To musím vystříhat. Co? No nevím. Adresy? Víš, jak to je, hej, to jsou... Některé jsou úplně čisté, vole, rozumíš, vole, to je... Pojedeš na blešák a jen to tak hodíš do placu, pičo. Takže mělo by být z nějaký rok, ne, a takhle, ne? Kutná hora, ano. Stelec, kostnice, přesně. To bylo pod tou známkou, ale to nepoznáš. 20 halířů. Píč, to je hodně staré, ne? Tady si někdo s někým hodně dopisoval.
No, hodně věcí. Já nevím. Nech to tam. Tak. Já hlavně půjdeme někam, kde budeme v klidu. Jo, jdeme dopředu. Tady to skříní, co je? To nevím. To jsem nedíval. Nějaké staré oblečení. Nějaké staré oblečení. To jsou kabáty. Myslíš, že to takhle obejdám? Určitě. Si myslím, že jo, tady mám to obejdem dopředu. Úplně v klidu. Takže musíme na tři. Jelo, připrav někdo? Se. Co je? Jdeme dopředu. Jdeme. Pohledně, co jsem to pravil. Tady celkem nebezpečné, protože všude v okolí jsou baráky. Co? Je všude v okolí jsou baráky. Pojďme do baráku. Jdeme do baráku. Hej, tady má někdo něco zamkl, dívej. Dívej se na ten klavír. No. Pojď, pojď dovnitř. Hodně zajímavé. Dobrý. Všude zabalený nábytek. Pěkná soška ještě. No tak to pičovalo. Pěkná. Pěkná soška tam. Nábytek všechno zabalené. Tady máme elektrody svařovací. Stará kachlová pec. Tam bych ani nechodil. Vzhledem k tomu, jak ten barák vypadá. Vypadá koupelna. Ukáže, jak to vypadá. No, nevím, bych tam. Ale tak to by se mohl nadal. Tady je jenom bordel. Je to tu hodně spadlé. Ale ten zabalený nábytek. Jaký svatý obrázek? Ale toho nábytku všeho. Tam je vodováha nahoře. Ještě stará vodováha. Dívej na ty zámky a na to. Na ty otvíráky tady. Otvíráky, ty vole. Tam to bude do sklepa dveře, ale to je zaděláno tím nábytkem. Ne, tam to je na půdu, ale do sklepa. Jo, a do sklepa to je taky. To je tady. Můžeš píšet, ne? Ne, to bude do sklepa. Viděli jsi ten kříž tady? Jo, jo. No nic. Hej, tak tomu, já jsem ti to říkal, že to stojí za to. Trošku tady zhasne, ať nás nikdo nevidí. Úplně. Tam se nedá dostat, že, do té místnosti. Tam jsou schody, ne? A jestli to vůbec někam jde, že? Jde to dolů, jo? Jde to dolů, tam jde směrem to dolů. A jo? Půjde jde tam na dolů. OK, tak spod tam do té místnosti se nedá dostat? Já jsem, že se to dá obojit, ne? Nedá. Aha, tak tady musím přeskočit, ne? Přes ten nábytek. Ukaž, že tam jenom takhle kouknu. Chtěl se pár dozadu, tam jsem ještě nebyl. Víš, je z motorky tady to. No tak. Když Maria, tak s tím trošku. Tak s tím šizem, volej, opatrně, ne, kurva. Či hlavně potichu. Musím, odlepneme na ten sklep, tak s tím trošku pohnem do boku. Ale já tu půjdu vyšel po jednom, biče. Ty elektrody jsou fakt zajímavé tady. Pičo. To přes to přelo, to přeskládáme, pičo. Tady je to ještě nahoru, no. Ale já si nejdřív udělal půdu, ale a potom normálně tak odhrnám ty pilky, ne, vozice. Opět, to tedy poukážíme.
Jaro, potichu, hlavně hoří. Můžu? Teď to bude trošku hlavně. Jdeš nebo mám jít? Srdí na řepu. Tady máme půdu. Hodně zajímavé nějaké koryto. Pro nějaké závaží. Nechci tady moc svítit. Nějaké desky, že? Oče, a dívej se na ty šlagry. Rignerová, SU. Aha. Ale průval je tu dobrý. Počkej. Bacha, ti někdo nevidí. Skútr, dívej, skútr. Tam, ta kazeta je tam. To je skútr. No. Já vím, že Bobby Brown, vole. Už se dere. Už se dere. Zajímavě. A tam ty dvě místnosti? Tam ty dvě místnosti. Taky zajímavé. Obraz je tak. Tady vypadá nějaká udírka. Jsou schody ještě nahoru, ale to už asi nemá cenu. Jaké věci. Dobrá, já půjdu ještě dolů v těch dvou místností. Škoda, bude to bez světla teď. Nechci tady svítit. Jsme tady hodně na očích. Ten klavír je hodně zajímavý. Dobrá. Tady trošku složitý přístup, co to z motorky. Nějaký vařič, elektronika. Tak to jsem někde viděl, to je nějaká dětská hračka. Vypadá, že tu žili nějací staří lidé. Klobouky. Hodně zajímavé. Byli asi majitelé. Toto je taky z motorky. Elektroinstalace hodiny už tady nejsou. Se přelézt. Ty vole. Au. Koukám teda ještě tady. Někdo si chtěl odvážet nábytek. Nějaké nářadí.
tady všechno možné. Tady stěhujeme. Urbex Milo stěhovák. Musíš jít sem ke mně, protože to dáme tak na bok a to tady k němu. Pojď tady k němu, pojď tady k němu. Cože? Urbex Milo to má pod palcem. Ano, to tady vede. Bylo promiť pavučiny? Ty, to nebude tak... To nebude žádná divočina, kluci. Ukaž. Na závisu. Ty pičo, ti tomu dali tady. Tady je studna, zaházená flaška. Jo? Kluci, to nebude, to není šle. To vypadá po jednom. Tady je motýl. Počkáme. Tady je studna, no, pozor. Jo. Jak říkal Milo, studna. A tady jsou samé bedinky. A voda. Koukněte takto. Nemá co tam hodit. Dívej se, jaké to mají, vole, ty dívej. Úsporka, no. Flaška od vodky. Dobra, zasneme. To víc, bych se podívat. A je tam jenom bordel. Tam jenom bordel, kyble, verinky. Dobrá, když zkusím ještě venku, když tak za chvíli. Každý se na vzduch. Jo, přesně. Tady nějaký starý kočárek. Ty vole, tak ten je. Ten je. Ty staré fotky. Hej, dívej, tady je tež nějaké klávesy. Je, je, to je nějaké varhany. Varhany staré. Zajímavé. Umyvadlo staré. To ve skříni za tebou, jak to tam vypadá. O, to je světlačky nové. Je tam kostlivec a kostlivec to není. Bože. Hoši, koukejte na to. Tady žil určitě nějaký hudebník. To je vole, kostel. Cože? Nevím, jak se tomu říká, ale... Tomu chybí ještě ten vrch. Ten obstek, no. Ale tak tomu to asi hudebník. To ne. Co je v té skříni, si říkal? Jenom smetáčky, ale jde teď. Jo, půjdeš? Jo. Nějaké náhradní díly. Smetáčky, nic moc tam není. Ještě stará podkova. No a tady to vypadá zamkle. Zamkla, že? Jsou nějaké kola. Vypadá nějaký sklad, no. Aspoň tak. Co na to říkáš, Milo? Jo. Má to nádech, je bomba. Má to nádech, má. Dobrá lidi. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like a někdy zase příště. Čau.